Naše mysli někdo zbaštil, i cukr už je pryč. Aničko, ty jsi to snědla? Ne. Karlíku, a co ty? Ne. To tyhle malé tečky, co s nákladem se plahočí. Pod našimi dveřmi vede cesta mravenčí. Přes můj chleba s marmeládou a do mojí tašky, ale ne, teď mi vlezly do rukávů. Až do láhve s limonádou. Brrr. Babička říká, vezmu tuhle papuč a na placku je rozmačkám. Ne! Já je tímhle sprejem do jednoho postříkám. Ne! Ta zvířátka mě baví, když mi lezou po ruce. Ahoj! Celým naším domem vede jejich dálnice. La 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 la. Tvůj krásný dortík mi odnesem si, i to mé jablíčko mi odnesem si, Alíkovi kosti mi odnesem si. Nikdo se nás neptá, všech máme plný dům. Nedáme jim šanci, ať jdou třeba sousedům. Karlík, ten se vyzná v cestičkách a autíčkách. Už se pro ně z drobků sype objížďka. Karlíku, ty jsi to dokázal! Tudy, mravenci! Pokud se ti líbí hurá dětské písničky, nezapomeň kliknout na odebírat a žádné nové video ti neuteče.